Tak to je ona. Střecha roku 2021. V soutěži pálená střecha Tondach, na které jsme tady spolu se svým kolegou Marianem Tomečkem z Jihnidí strávili pomalu 3/4 roku života, kdy jsme stihli odpracovat 1640 hodin, což dělá zhruba 205 pracovních dní. Jmenuji se Václav Vítek, střechama se zabývám 22 let a toto je jedno z vrcholných děl, které se mi v poslední době povedlo. Když jsem se rozhodoval pro rekonstrukci mlýna, střechy, takže pro mě byla jasná volba zvolit nejdřív firmu řemeslníka, který mi to udělá. Věděl jsem o Vaškovi, že ten mi to udělá kvalitně, takže potom nechat na výběru materiálu vlastně bylo pro mě jednoduchý, protože jsem všechno zvolil to, co mi poradil, a věděl jsem, že vybere to kvalitní a to správný, co mě bude sloužit a snad mě i přežije. Celková plocha střechy je 297 m čtverečných. Sklon střechy 45 stupňů. Je tady celkem 50 metrů vykládaného úžlabí. Z toho je 20 metrů úžlabí nerovnobokého, 30 metrů rovnobokého. Na vyskládání všech bobrovek do úžlabí bylo potřeba použít 34 kg měděného drátu. Práce, které jsme tady prováděli na té střeše, nebyly jenom obkládce krytiny, ale realizovali jsme tady i klempířské práce, včetně tesařské konstrukce, kdy pro zajímavost první pár jsme položili 1. března 2021 a pokládka poslední tašky proběhla 4. července 2021. Povedlo se nám to s taškou Tondach a prostor pro pokračování tady je.